te zdaj, od imena prvo vozim, so nova ta mašina. Ajde, počni. Za malce. Opa. Ima jen čudakového výzva mesto. Myslím, že když zborám. Si myslím, že retardné, sám si zborám. Fuck it. A já z někdo opravím. Главно заключваме и тера. Главината кръца много. Вижда малото бе. Не. Какво в тези срайди? Probat nemá. Kámen hust. Top. No comment. Letáme na to, letáme. Pauza malce na videa, to je. Tumbe kafe. Odin. Fakt, nesejte na patole. Mečka, ta sodlovina, ta reálo. Opravdu nemůžete se trhnit, ta stopa. Možná mám se pohledat na snovu. Dobro, to spad. Zabar je to nevyrážel. Uba fede, to uba fede, vendis. Když jsi nějakou strávěš. Hop, hop, hop. Na malce nejedno tě okraneš. Páty se lůj od hodlovin. Práč, jako nemyskara nejkoda se. Bo je nesu zkušal, kým se má. Yeah.
probam, hajde probam. Stoj! Kaj da probam bibu, kada velja. Oh, mada je to. Slavo, najs. Nice. Ne znam, brat, zaborav na jedno da vozam.